On je hodně poškozený, tak proto říkám asi. Ouško, a tady ten, otázka jako je nožičky a má smazaný kotek. Dále vyměňuji tohle Corgio, ale má ho zamluvené, myslím, že Nikista. Dále vyměňuji tuto kočičku, taky myslím, že má zamluvenou Nikista. No to by bylo asi to, jo, tak no, takhle vypadá můj LPS, takže jsem se s ním udělala, když si znáte Fox Freddy's, tak Fox jo, ale jak jsem nebyla jedno, takže je to holka. Nevím. No a tady máme další takovýho pokusního králíčko, tak tím vypadá moc hezky. Máte ještě stres, tady díky. Zkusíme dát dopředu. Tady, no takže tak ten. Tyto dva mojí LPS jsou pomalovaný, protože nevím.